budou smrdět úplně stejně. Že ty ryby budou smrdět úplně stejně. Kousíček. 2,9. Usmívej se, pěkný. Počkej. Ty krávo. Jako mniši jsou tady. To vypadalo divně. Tak říkal, od Míše nemůžeš čekat jenom dobrý silnice. To bude špatná silnice. Perfektní. Možná tohle vede jinam, no to je jasně na té druhé straně, ale... Ale tak nahoře bude výhled, to jsem viděl, že tam je nějaký chrámík. A uvidíme. A co znamená 10 000, když něco provede? To je jedno. Červený nožičky. A? A naštěstí to nezůstává. Jsme tady co? Ale jsou všude, jo. Tak takhle cupitají důchodci, když je nemunaví ani velký kopec. Ne, když mám pod nohama milion mravenců. Hele, to je ta palma, že jo? Hmyz nás jednou sežere. Už se nevejde docela. Kap? No už je to bacha, bo. No pozor na tu dlažbu, no. Ty. Je to tady moc pěkné výhled. Ta příroda. Krevety, palmy, hory a lotosy. A mravenci. Česko lotus. Jdeme do jeskyně. To všichni čekají na nikoho. Počkej, já to odklepnu. Dobrý. No, on nic nechtějí, ale musíš, měl bys jim dát.
Ty jo, hezký. Ty pa. Wake up. Family. Ty jo. Ty jo. Second level of big more than here walk about 200 meters. Nevypadá moc pěkně, ne? Tady. Aha. Vína, kamenu. Pěkný. Leňo, užívej si to. Jo, jo. Krásný. A koukni nahoru, to je taky pěkný, to zpátky. Už jsem ho vyfotil. I No jenom sem. Guano, nebo jak se tomu říká. Který čpí to trošku. pull up like a heart, pull up like a heart. Pěkná díra. To je pěkná díra. Jo. New one, Aha. more than 100. To ročně vidí. Kdyby chtěla věc, to ročně vidí. Dej se to. Už jsem si s ním mohl. Ale chce, pojď. Co tam chodí, jo? Hlavně bacha, jsou strašně velký ty schody, jo? Opatrně. To jsem já. Ne, dobrý, já Hlavně jsem pak bacha jsou hluboký, jo? From about 200 feet in the second floor. Very nice. To už nepojeme tudy. Perfekt. Hezký, to tam taky nějaký schody, vole. Tam po těch už nejdu. No, asi nepůjdeš ani. Tak tady na tu lápku, to je perfektní. To je krása. To je krásný. Pomalý. Mineral. Aha. Pojď. Outside mineral. Aha. Pojďte. Jsem rozostřený, můžu tě zostřit.
Babička je vystrašená. Já nemám pevnou půdu pod náma, tak to je špatně. Máš právě i nad nohama. Tamhle vidíte netopíry, úplně přesně blízko. Toto, netopír. Tenko. Ok, netopír. Sleep big time. Pozor, za šmíkem. Feel like. Vás to musí zaposunout, to mám za šmíkem. Be careful. Yes. Slowly, slowly. You can just. Máš se držet. Můžete se. Můžeme se držet, jo? No, sice není čeho, ale může se opřít. You get Co tam je? cricket and meditate. Co tam máme? Meditate. They have 100 feet. Like a Tady to cricket, víš, very vlastně long jako antenna. Jo, to je cvrček. Cricket, very long. Very long. A víte, God, víš, bright, víš, jak to bright. vidíš, jak má ty vousky dlouhý? Jo. Až sem. Svrček s nejdelším, svrček jeskyní, s nejdelším. A on moc nevidí, že jo, proto má ty fousy. Mít pěkně a pojeme všichni, jo? Jo, to je špatný. O, jsem tam mohl být rychlejší. S kamerou ideálně, počkej, jsem to nahrával. Dobrý, ok. Já to tam musím mít. To je normální žebřík, že jo? No, takovým. A všude tady skáčou ty cvrčci. Normálně by bylo ještě dobrý. Počkáš na mě. Víš, já čekám. Okay. Small elephant. Je taky. To je pamatovala. This point, good location for take photo. It's okay. Na mě, na můj Foto. telefon. Takovouhle cestou vole, v Čechách by to nedovolili. Přes ty stalagnity a nebo jak se to jmenuje. Vidíš? Dobrý, jdeš. Sám nemůžu. Okay. They delete video. All photo from my country. Video use large memory. Yeah. Ty cvrčci už. Vlastíku, nemám tě v ruce. Follow line. I za světlom. Je za světlo, jde špatně. Tady, Leňo. Za světlom. No jistě. Je to klouzne. Ty důchodci nás držujou. Okay. Děkuju. This No, v překladu taky to může. Tak to je asi lékař. and take photo with the heart for you. All rare mineral. Rare mineral. And free. To je posvátný minerál tajský. Tak když někdo najdete v jeskyni, tak je automaticky posvátný. Vidíte, má několik barev. Včetně růžové. A my o tom teď víme aspoň, kvůli tobě. Jo, toto pivo aspoň slovo, minula to pivo jak paní Márie. Vidíčka, hlavně, to bylo hezký. To roste taky, ne? Like a coral. Like a coral. Koral? Like on the sea. Under sea. But it's mineral or? This is a Thai for mineral. Aha. The rare mother. Ok, to tady. To vypadá jak matka Marie. Maria mother. Mother Maria. A ty jsi matka. Start meeting. Takže tak tvoje máma. Taky Marie. Mother Maria. Ty rodě neporučíš. Jank. Vypadá dolů, bych řekla, tak jsou nějaký odštěpky od toho. Aha. Hezky.
To jsou kořeny, to je hustý, no. To jsou ty stromy vidět. To je jaskyně. A svěvoc na mluka. Já díry do volaje. Jsi tamhle měl někde? Ne. No. Ale ten je dřevěný, ten slon. Bye bye. Na boka. Bye bye. Dívej se. Hezký to bylo nakonec. Může jít nechce prej. Ale mu ho dám. Pojedeme tamhle po dolní skále. Jo. Napojíme na tu hlavní, jak se jede k tomu chrámu. Byli kousek. Tady je ta jeskyň, tady. Jeďte. Přišel hrát s kamy. Budou veliký, víme ceny, ne? Hello! Savarika! Já ještě živý, já jsem nikdy znameně neviděl živou krevetu, jakoby. Čerstvoučky. To jsou... Ty jsou tak za, tak za 400 na trhu. Jedna odskočila. To se taky přišla koupit asi, ne? Ty kráso. One kilo. How much?